Zdarek Párek diváku, já vás vítám u dalšího videa a dneska je tady další díl z Robloxu a je tady Speedrun 4. Někdo se na mě připojil, takže zdravím tě. A já jdu na to, je tady úplně vtipnej běh, který je dost hustý, ale já jdu rovnou na to Speedrun, jak už o něm říká název, tak je to o rychlém běhu a já jak přeběhnu přes tuhle startovací čáru, tak takhle prostě běžím rychle a musím přeskákat přes tady ty překážky a dostat se do portálu. Je tady asi 20, 28 levelů, vypadá to tak, takže já si myslím, že bychom to dneska mohli zvládnout a zatím je to docela easy, sbírají se tady takové kartičky, který jsou docela easy a já je to easy pořád je to easy, tam tady ty kartičky jsem zatím sebral a už můžu jít do portálu a vydat se do dalšího kola. Teď je tady zase úplně jiný kolo, je tady taková poušť, savana, to asi ne savana, spíš taková klasická poušť a tohle kolo to už vypadá, že bude trošičku těžší. Ale kartu ještě taky mám a dělal jsem asi první tři levely. Takže je to super a ze začátku je to hodně easy, ale už se spadnu. Špatně jsem skočil, ale to vůbec nevadí. Už je tady i Ados. Ale je to pořád easy, takže já tady... Tamhle ten skok už vypadal trošku, že bude těžší, ale když si tady pěkně nadeběhnu, tak je to v pohodě a tady, wow, tak teď už jsou tady takové menší ostrůvky, ale pořád je to v pohodě, wow, tak to jsem dal jen tak, teď je tady třetí mapa, taková hodně fialová a nevím, jak by se tady to dalo nazvat, to prostředí, je tady prostě hodně fialový a hodně růžový. A je to OK. Kolikátý je to kolo? Sakra, jsem chtěl sebrat tohle. Kolikátý? Jo, to je level 3. Takže tady karty ještě mám, takže jsem si s tím nemusel dělat potíže a prostě jí dál, sakra, teď už tady padám. Ale jako vážně je to docela lehký pořád. A mimochodem, můžete si to taky zahrát, je to docela sranda. A jsem rád, že to nehraju na mobilu. Tak. Běžím. Jinak, jakoby já už nevím, co pořádně natočit. Už jsem natočil asi ty nejlepší minihry, dalo by se říct. A už pořádně jakoby nevím, takže proto teď házím takový ty parkoury. Jinak by jsem dával nějaký pořádný hry, ale... Už moc takových dobrých her není. Tak, teď jen tak. A teď jsou tady malé platformy. Ale já si tady můžu zpomalit. Aha, dostal jsem novou kartu. Dobře, jo a jo, karta. Jedna karta byla hned na začátku, jasný. A teď je tady čtvrtý level. A jako tenhle level vypadá docela pěkně. Takový jakoby... no to se strašně špatně popisuje. Krátery, cože? Krystaly, kejvka možná, nějaká jeskyně. Tak jo, takže jo, jasně, já musím skočit až sem. A teď poběžím nahoru a půjdu tady wall jump, 3000, sakra. Tady jsem pořádný parkourista, jakoby. Protože tohle to je super. Tady házím klasický flipy S3-ky. Tady běžím další flip, při každém skoku dám flip, teď tady hodím wall jump 360, flipy stále míchám, teď jdu tady wall jump, seberu kartu, jedu přes, vemu taktiku traktor a jsem tady, a další brána, jej, wow, tak tohle to vypadá docela dobře. Takový jakoby kreslený, no tak to jsem špatně skočil. Aha. Já už myslel, že se mi to laglo.
Jinak pořád mám tuhle zasněženou helmu. Třeba skáču nějak špatně. Vždycky pomalu. Tak. Oh, yes. Teď kam? Už tady používám tu pomalu taktiku. A zase jedu tady flipy, 360, jump traktor, hodím tady šej... Sakra. Tak jo, znova jedu shady, shada s flipem, namontuju to s traktorem, hodím tady backflip. Tak jo, jsem na novém místě. Shapy se povedly. A teď tady hodím skřet. Tak použiju tady flipy 360, non-ejective, hodím tady no-earth a jsem tady. Jsem v dalším levelu, mám 6 karet, konečně sakra. Wow. Přemysťuji se na severní pól, kde je krásné počasí a v pohodě tady přejumpy přes led. Wow, shapy se povedly. Double flip, ejective, go, kartu. Jsem tady. Wow, tak to bylo easy. Tak teď je tady už nějaký trošičku optický klam, řekl bych, neřekl bych. Fialová, červená, oranžová, žlutá, zelená, modrá, fialová, červená, žlutá, oranžová, zelená, modrá, fialová, červená, oranžová, žlutá, zelená, modrá, fialová, červená, zelená, žlutá, zelená, modrá, fialová, červená, zelená, žlutá, oranžová, červená, fialová, modrá, zelená, žlutá, oranžová, červená, fialová, modrá, zelená a jsem tady. Easy jak dva špízy. Osmý kolo, kterého pokračuju do toxického prostředí. A tady to může být taky docela easy, protože vypadá to docela jednoduše z výšky. Ale zase už je to kolo docela dlouhý. A whoop, jump. Wow, ty tady na trubky zase. Na kov. Oh, tak teď tady už jsem to nedělal a tady už je poznat trošičku ten rozdíl, že už je to tady trošičku těžší. Protože tady ty wall jumpy, ty nejsou moc easy. Whoop. Aj, go. Yes. Tak. Sakra, teď mě to hodně odjumpilo, odmrštilo. Kraču přes kovové trubky, dostávám se sem. What? Cože to bylo? To jsem dával jen tak. Wow. Běže, poslej trubky. Wow, jsem tady. Po 1000 sekundách jsem se dostal na další mapu. A tady toto vypadá docela hustě. Vypadá to trošku jako vulkán, je to asi vulkán? Je to vulkán. Sice to vypadá možná víc jako pyramida, ale nevadí. Přece jenom Roblox je taky trošku Minecraft. Wow, tak už jsem to nedal. Je to tady docela hard. Je tady 12 zpráv chatu. Proč se je nepřečíst? Hello, sucker. Super zprávy. Chill, jedu si tu tady v chillu. Tak, nespomalu, nebo klidně zpomalu, vemu si kartu. Jedu tady na skokánek. Jen tak jsem to jumpnul. A s flipem se dostanu do dalšího kola. 11. kolo. Nějaký město z výšky, kdo by to nechtěl, no to je přece paráda. Wow, tak teď už tady musím skákat po silnici. Cože? Wow, tak to bylo lepší jak tadyho parkour. Jump,
Jump! Oh, jump je ve first personu! Jump! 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 Ne. Proč to na té silnici vždycky tak špatně? Oh, what? Já jsem lepší jak tady! Le, jak jsem to dokázal, sakra? No tak je vidět, že first person funguje úplně skvěle, nefunguje, ale tam to co bylo jako? To byly jaký jumpy? 2 hours later. Okay, flip, já jsem tady, to bylo tak easy, nebylo to easy, Wow, level 12. Vypadá dost hustě, zase vracíme se do teplých krajin a tentokrát jsme opět na moři, ale je tu i něco víc než moře, jsou tu lodi a ostrovky a mám 12. kartu a tady to už vypadalo, že to bude zase po dlouhé době easy level, ale není. Ale jo, tady ten level podle mě půjde jakoby udělat jakoby nějak víc easy. Když se soustředím, tak mi to jde, zkusíme ve first personu s parkourovým popisem. Takže čau lidi, a dneska je tady další parkour a zkusím tady tím hodit hop, jump, OK, docela se mi to tady daří, s taktikou traktor jsem se dostal hodně vysoko a sakra, teď jsem to tady trošku failnul a nevím proč jsem hlavou v vodě. Dobře, pokračujem. Aha, go man. Oh, dvě cesty. Dvě možnosti na výhru. Wow, jsem tady, já to dal. Aha, no, další let. Tak ale minule. Jak jste určitě už viděli, jsem dal let na pána. Takže teď už to jakoby taky může být docela na pána. Odepsal si novou kartu. Ale ten let, ten je vždycky tak docela jakoby na pána, easy business. Tak, hezky si tady jumpnu, flipnu to. Jsem tady na první. Já jsem říkal, že už nebudu rageovat, takže tady to ukončím. Ale považuju to jakoby za výhru. A dost je na levelu 5. A já na 13, takže jsem spokojený, protože jsem vyhrál. Když jsem to nedokončil, tak co tady dát? Třeba se vám to líbilo, dejme tomu. Takže když tady bude 20 lajků, tak tohle doskáču. OK? To zní jako plán a jako OK. Takže rozhodně, pokud chcete další speedrun 4, tak tam hoďte like, můžete napsat nějaký komentář, třeba to, co si mám zahrát právě příště, hned po tom speedrunu, protože už mi docela docházejí nápady, takže napište ten komentář, hoďte tam like, video můžete sdílet a já se s vám loučím. Čau.